Předposlední číslo předvánočního vydání Výsluní bude ve znamení předpremiéry slovensko-česko-německo-anglicky zpívaného hudebního filmu, který napsal a zrežíroval Juraj Jakubisko. A já jsem si pozval hlavní aktéry Deánu Horvátovou, Darinku Rolincovou, Jirku Korna a samozřejmě režiséra Jakubiska do studia, abych jim položil pár otázek. Bravo. Většinou tyto dialogy, jakož i dotočné, se odehrávají v duchu přátelském. Všichni se vzájemně chválí, jak se jim perfektně spolupracovalo a tak dále. A tak mě napadlo, že bych mohl to udělat trošku jinak. Já se zeptám těchto hostů na nepříjemné zážitky, na to, jak se jim nedobře spolupracovalo s režisérem Jakubiskem. A začnu přímo u Juraje. Juraj, když jsme před 2 lety připravovali tento film, tak mě spousta tvých dobrých kamarádů varovalo, abych s tebou hudební film nedělal, že seš člověk, který k hudbě vztah vůbec nemá, že dokonce nemá ani rytmus a že jí vlastně nemá hudbu vůbec rád prostě. Takže mě by zajímalo, proč si vůbec tuto úlohu vzal a potom by mě ještě zajímalo, proč máš na hlavě ten klobouk? Pretože, či nie som náhodou plešatý, ako tá Jonesková spevačka. No, ten klobúk nosím väčšinou ako talizman pre šťastie. Keď som robil film Sedím na konári, je mi dobre, tak som ho používal pri najťažších scénách, pretože je už taký frontový a dobitý. A skutočne, keď som začal krútiť potom tento film a dôslednejšie som ho začal nosiť, tak som zistil, že vlastne, aby človek urobil celovečerný film úspešný, potreboval by vlastne takýchto klobúkov 7. Teraz pri nakrúcaní nášho príbehu, nášho hudobného filmu som zistil, že vlastne nepotreboval by som 7 klobúkov, ale 7 hlav pod tento klobúk, pretože to je disciplína, muzikál alebo hudobný film alebo klipy je tak zložitá a tak ťažká, že vyžaduje skutočne tých 7 hlav alebo 7 druhov člověka pod tímto klobúkom. Juraj, já jsem zapomněl říct, respektive já jsem úplně zapomněl, jak se vlastně ten film jmenuje, protože ty názvy jsme tak často měnili, že ještě před natáčením to nebylo úplně jasný. No, taký základný názov bol Šipko a Darinka, pretože sa prelínali tam rozprávka so skutočnosťou. Je to príbeh dievčaťa, ktoré v tomto súčasnom svete, ktoré má obdobu v svojej nemoci s osudom šipkovej ruženky. Trpí Willebrantovou nemocou, proste keď sa pichne, má nezažanlivosť krve, môže navždy usnúť, tedy usnúť na 100 rokov. Ten pôvodný názov potom prešiel do názvu 13. rúža, ale myslím si, že najlepšie vyjadruje, a že to je pre teba asi novinka bude, najlepšie bude vyjadrovať, ak to nazveme takmer růžový príbeh, skoro růžový príbeh. Juraj, já už když jsem s tebou začal spolupracovat, tak jsem se vším souhlasil předem, protože spolupracovat s takovým géniem je pro každého hudebního skladatele obrovskou ctí. Teďko bych se zeptal tvé zákonité manželky a jedné z hlavních představitelek Sudičky, 13. Sudičky. Jaký ona měla nepříjemný zážitek z natáčení? Tak ja som len nepríjemný, hej? Príjemný. Byli jenom nepříjemní. Ja som mala jeden až hororový zážitok, ktorý som vlastne prežila na vlastnej koži, ako by som to žiadnemu kolegovi nedopriala. V tomto filme hrám dvojrolu ako každý. Z veľkých postav hrám mladú lekárku, ktorá Darinku lieči. A v rozprávkovom príbehe hrám 13. Sudičku. A keď sme točili tvoju pesničku Zaklínanie rúži, tak môj muž ako je tým známy, že vždy dýmy, fúka perie, púšťa holuby, proste, a všetko tam vždy lieta a fakle chodia, tak. A herec už len tak, keď na ňo vzíde čas, vieš, tak sa povie, že kde, čo, ako. A tak sme točili Zaklínanie tejto obrovského rúžového krá. A bolo stále málo dymu. Ja som mala taký kalich v ruke a na určitý motív hudobný som mala tento kalich obrátiť hore dnom a z toho mala ísť príšerné, mali ísť údolie dymu. No tak sme to skúšali raz, 2 razy, 3 razy a stále bolo malo dymu, tak mladý kameraman Janko Piroch povedal, však ja to prídem ešte zo spolu tak fúkať, aby bolo viacej toho dymu. No a keď stále bolo málo dymu, pyrotechnik sa chcel
ako posnažiť. Priložil do kotla, mne nič nepovedal. A jak Janko Piroch stál pod tým krom a fúkal ten dým zo spodu, tak ja som prišla, spievala som, obratila som v horednom kalich a zrazu bol strašný rev. Moje oči, ja som dostala šok. Slepý kameraman, videla som proste už hrúzy. No jasne, to je hrozné. Bolo to strašné, dopadlo to teda. Neoslepl. Já myslím, že se tam vloudila jedna drobunká chybička, že ty si v ten okamžik nevšimla, že za kamerou zrovna nestojí tvůj manžel Juraj. Nevyšlo to prostě, no. Bolo to veľmi dramatické, pretože ako dramatická herečka Diana proste začala vykrikovať. My sme nevedeli, čo sa stalo. My sme mysleli, že jej sa niečo stalo. Akurát proste Janko tam ostal, že všetci pomáhali jej. Bolo to také. Ale môžem teda povedať na záver, že ku všetkým hruzostrašným story, ktoré okolo mňa kolujú, sa prideli ďalší a že so mnou sa nedá naozaj spolupracovať. Že vypaluješ oči kameramanu. Chlapci, odstupte kousek, prosím vás. Dardo, tebe se zeptám, jak ty si snášela natáčení. Já, pokud vím, si tomu věnovala svoje prázdniny, že jo? Takže taky to nebylo moc příjemný, nebo ano? No, ja musím teda povedať, že to bol veľký zážitok. Pre mňa úplne nový. Niečo, čo som ešte nikdy predtým nezažila. Ale zase musím priznať, že môj názor na to, že filmovanie je v podstate vec ľahká a zábavná, sa troška zmenil behom natáčania. No ono záleží na režisérovi. Jsou režiséry, s kterými je veliká legrace při natáčení. No a Jirko... Juraj Bela, ale já jsem na začátku řekl, že nechci, abyste se chválili režiséra. Takže nepríjemnú historku. Já říkám, že byla legrace. Ja by som ešte len pridala teda, že behom celého natáčania som sa nesmela opalovať v lete. Predstav si, jak som musela trpieť. A nesmela som jesť, aby som na začiatku a na konci filmu vyzerala aspoň troška podobne. Není to moc vidět, že si celý léto nejedla. Ale ono nebylo moc hezky, takže při opalování. Můžu zapálit tu svíčku, aby jsme tady neseděli takhle něco velmi intimního. No ne, jak když je na stole svíčka, tak si myslím, že by měla hořet. Jirko, ty jsi většinou televizním diváků v povědomí zůstal jako gentleman se špacírkou v ruce, s cylindrem. A pokud jsem viděl denní práce Jurajova filmu, tak tam jsi takový trošku jiný. Pověz něco k tomu. No, tak já nemám rád nečistotu a špínu. A dostal jsem za úkol vlastně v tomto filmu stělesnit kotelníka. Za prvé kotelníka, který je neustále špinavý a prostě mastný a nepříjemně spocený. No ale samozřejmě druhá role je Šašek, takže to jsem byl zase zmalovaný a měl jsem na hlavě různý kapuce. Že tě lidi vůbec nepoznají vlastně. Takže vlastně tam je to úplně jedno. To mohl dělat kdokoliv jiný. Jeden fakt je ten, že si na mě Juraj vymýšlel hrozný věci. Samozřejmě nemluvím o tom, že když jsem třeba tahnul na voslu Darinu a dělal se záběr, tak mi šla vosel na nohu. To není zrovna nejmenší bolest, jo? Ale tak to se přechází, to není podstatný. Ale když jsme točili na Orlíku, tak mi Jura říkal, tak dneska už máme jenom poslední záběr, my vás tamhle z toho okna budeme filmovat, tam budete vyset za nohu dolů, to bylo asi 15 metrů dolů, takhle skála, voda. A tam vás budeme brát takhle ze zhora krásně. Vás sejmeme a bude tam vidět všechno tam dole. A Dabler nebyl. Za nohou. Už jsme tady dneska v pořadu jednoho měli. Přiznám si, že ve mně byla malá dušička, nevěděl jsem, jestli to myslí vážně. Jo. Nakonec teda se to vyřešilo trošku. Nemohl byť Dabler, pretože vlastne takúto rolu tak počmáraného Šaška, ako on hrál, to by sa nikto nenechal. Přátelé, já vám moc krát děkuju za návštěvu, za milý rozhovor. No a já si myslím, že teď už je nejvyšší čas, abychom si pustili jednu písničku z tohoto filmu, kterou nám zaspívá Darina Rolincová.